I do našich měst vstoupily nové digitální a globální služby. Co si ale se sdílenou ekonomikou počneme? Bude její začlenění do stávajícího systému bezproblémové? A je to národní nebo celoevropský problém? O tom všem si povídali účastníci konference Topazu. My jsme připravili tuto debatu o sdílené ekonomice z toho důvodu, že jsme chtěli, aby zástupci a kandidáti do komunálních voleb slyšeli, co aktuálně se v této oblasti děje. Jsem přesvědčen o tom, že tyhle nové služby, Uber, Airbnb a další, už nejsou jenom doménou Prahy. Oni pronikají do dalších měst. A já si myslím, že letos by to měly být první komunální volby, kde by se v programech politických stran mohla objevovat témata spojená se sdílenou ekonomikou. A bude to čím dál tím důležitější. Čím díl ta služba už existuje, tak tím víc stát má nějakou snahu ji zaškatulkovat, zasadit do nějakého rámce a možná i v nějakém dialogu pak najít nějakou společnou řeč o tom, jakým způsobem zachovat ty veřejné zájmy, které stát má, ale zároveň, aby tu službu nezadusil. Musí to mít pravidla. Problém je v tom, že ta pravidla existují v současné chvíli a my vlastně vstupujeme do těch pravidel, která byla nějakým způsobem na základě nějakých požadavků vytvořena. A to je ten největší úkol, který tedy jaksi stojí před tou veřejnou správou, já myslím, a tím poskytovatelem těch služeb. A mě tady skutečně jako v té debatě si myslím, že určitá míra odpovědnosti toho, kdo to organizuje, toho, kdo poskytuje, kdo zprostředková tu službu, že by nebyla vůbec od věci. Nevím, jestli mluvíme přímo o digitalizaci jako takové, spíš jsem tady slyšel problémy zdanění dopravy a taxikářů černých nebo legálních, jak to udělat. A já jsem z poměrně velkého krajského města. Nicméně u nás to zatím funguje po staru, to znamená většina lidí, kteří občas využívá taxi, tak má v mobilu číslo poměrně levné taxislužby, já si zavolám taxislužbu a za 100 korun mě doveze kamkoliv po mém městě. Takže myslím si, že toto je problém pražský a nikoliv i těch větších krajských měst. Proč by Evropa potřebovala digitální ombudsmana? Digital ombudsman? It's a great question. I think Europe needs one because at this stage... To je dobrá otázka. Teď vlastně ta legislativní úprava je tak trošku na vodě, i když EPP neustále prosazuje princip subsidiarity, to znamená legislativa optimálně pojata na místní, regionální úrovni nebo na úrovni členských států, respektive má-li se tedy legislativa koncentrovat v Bruselu, anebo nechat na tom, aby si o tom rozhodovala místní úroveň, kde nakonec vlastně lidé pociťují ty dopady nejvíce. Aby ten celý ekosystém fungoval, musí vlastně existovat přístup jak ze zhora dolů, tak ze spora nahoru. A ten evropský ombudsman by to mohl jakýmsi způsobem zastřešit nebo sladit dohromady. Bottom-up approach, and this is where an EU digital ombudsman could definitely make a difference on these questions.